A já jsem se opravdu choval jako debil občas. Jako. A teďka nemyslím pracovně, mm -hmm. ale k sobě mm -hmm. sám. Mm -hmm. jo protože mě to tělo jako dávalo signály už na podzim v tom roce 2011, jsem byl párkrát na kapačkách, že prostě jsem měl žaludeční problém, jsem říkal, ne, ne, nebude mi 50, tak musím víc běhat a takový. Jo, jako. No a pak jako, to přišlo, to bylo v podstatě stejné na týden, jako ohromný jako deprese, úzkosti, tři měsíce doma, o 30 km jsem zhubil, díval jsem se jenom do stropu. Ne. A teď proč jsem se choval hloupě? Protože kdybych tehdy Šel třeba za tím Cyrilem jo, tak vlastně uh, si myslím, že jsme to mohli zale odléčit jako ambulantně. Jo. Jenže ta deprese pokročila tak daleko. Jo. Já vždycky říkám, teďka všem lidem, když jste v jámě, tak nesmíte dál kopat. A já jsem další tři měsíce kopal tu jámu. No, takže byla hodně hluboká a hmm. oni pak nevěděli, v podstatě, když jsem se dostal do toho blázince, jako co se mnou. Jo. Ale prostě stalo se to.